Já vás tady jménem hostitele, pana primátora, všechny vítám. Dámy a pánové, název doplnění vodohospodářské infrastruktury města Plzně nezní možná až tak úplně atraktivně. Ale věřím tomu, že Plzeňanům, kteří se potýkali s nedostatkem pitné vody a někdy i s vodou odpadní, tento projekt zní velmi, velmi atraktivně. Dneska je 18. září 2006, krátce popolední. Já věřím, že si budou pamatovat Plzeňané nejen tento datum, ale myslím, že si budou pamatovat i to, co předcházelo ty dva roky úsilí tento projekt a hlavně dotace na něj získat. A také věřím, že budou stát při vás a při svém magistrátu v následujících dvou letech. Já ji poprosím o to, aby provedli slavnostní výkop. Takže pan primátore, doprovodu pana ministra vás poprosím, abyste tady kroku. Ale já bych měla pány upozornit na to, že my potřebujeme vykopat základy celého vodojemu. Takže pánové, je to 70 metrů napravo, 70 metrů nalevo a 9 metrů do hloubky. Širokou na mojí stranu.
A je zpět nebo tam zůstane? Jede. Já se tam radši dívat ani nebudu. Tadyhle, takže to je... No, tohle je vyplachu. Už se hejbu pomalu. Vítám pana primátora inženýra Redla, pana Beneše, ředitele útvaru koordinace evropských činností města Plzně, zástupce vodárny Plzně, který provozuje vodojem Lobzy, a zástupce stavebních firem. Si pamatuju, že jsme se tady sešli ještě nedávno a byla tady ohromná díra v zemi. Byla to díra opravdu překvapující svými rozměry. Mně to připadlo trošku, když jsme jezdili na Temelín. Takže děkuji dodavatelům a děkuji i dozorům stavebním. A že to, takováhle stavba se dělá vždycky ve spolupráci. Těch poruch je tam mraky, ale...